A lidičky, zdravím vás. Chci se vás rovnou zeptat, jak řešíte sprchu. Dojeli jste někam, jste spocený, unavený, smrdíte a víte, že už další kiláky nedáte. Jak to řešíte? Co děláte? Máte s sebou ubrousky, takový ty prostě nezhledný, lepivý, prostě hnusný, taháte to s sebou, báglu, katastrofa, zbytečná nálož. Já to řeším tak, že prostě úplně prach obyčejný, mám vždycky s sebou vodu. Vždycky. Kamkoliv jedu, krom té tyčinky, jak jsem vám říkala v videu minule, tak mám s sebou i vodu. Většinou ji mám teda bez příchuti, takže to řeším tou vodou. Úplně jednoduše, prostě se svíknu, nebojte se, nebude to úplně, bude to jen tak jako na oko. Ale prostě vezmu tu flašku a úplně normálně se takhle prostě celá postříkám. Je to teda boží pocit. Vomeju, většinou mám s sebou malý šampů, který si vyrábím sama. Vomeju se prostě. Úplně ta svěžest je prostě úplně nepopsatelná. Následně sebou vozím takhle malinkatý, miniaturní, váží prostě pár gramů. Všecko musí být ultralight, takovýhle ručníček. Prostě se jenom otřu. A je to. Kdyby vás zajímalo, jak to řeším, když vodu nemám, což je taky zajímavá otázka, to se někdy prostě může stát, že jste někde, potřebujete se vysprchovat a nemáte tu vodu. Jak to uděláte? Víte jak? Dejte mi nějaké tipy do svého komentáře, anebo dejte like. Já vám pustím další videjko, kde budeme řešit, když chcete sprchu a nemáte vodu. Tak čauky mňauky.